Nejstarší říše světa. Část 17. Říkal jsem v různých historických cyklech, že dějiny světa jsou vlastně dějinami válek. Bylo jen poměrně málo období, a to od nejstarších lidských dějin podnešek, kdy se nikdy neválčilo. Byl klid pro spokojený život lidí a nikdo se nezabíjel jen proto, že mu to někdo z vládců nařídil a poručil. Zároveň je z nejstarších dějin patrné, jaký rozdíl byl mezi tehdejšími válkami a těmi dnešními. V obou případech umírali především vojáci, tedy lidé, kteří proti jiným lidem stojícím na druhé straně naprosto nic nezna, neměli a v podstatě se ani neznali. Tak tomu je ostatně i v dnešních válkách. Rozdíl je ale v tom, že v těch starověkých válkách se do boju pouštěli i samotní vůdci, vládci či králové, vojevůdci, a nebylo výjimkou, že někteří z nich byli v boji i zabiti. Dnes ti, kdo šnutí lidi, aby se navzájem zabíjeli, sedí v pevných a bezpečných úkrytech a svůj život vůbec neriskují. A navíc, v moderních dějinách se stalo pouze jednou-jedinkrát že po skončení apokalyptické války, té druhé světové války, byli postaveni viníci před mezinárodní soud po právu odsouzení a popravení. A teď nemám na mysli pouze ten nejznámější proces s válečnými zločinci v Norimberku. Tam před soudem a na popravčí stoličce stáli ti nejhlavnější zločinci. Ale mám na mysli i desítky a stovky soudů, které se s válečními zločinci konaly po celé Evropě. Například v Polsku se po válce konalo několik desítek soudů s nacistickými dozorci v koncentrácích, ale nejen tam. Podobné soudy se konaly, jak jsem řekl, po celé Evropě. Na rozdíl od válek minulých, vždyť po neméně kruté, krvavé a drastické první světové válce, se žádný podobný soud Norimberku a dalších nekonal. Mnoho generálů, důstojníků, ale i politiků, odpovědných za tuto první světovou válku, se klidně postavilo do čela armád nebo státu před a během druhé války. A to je ten rozdíl mezi dobou moderní a historickou. Ale dostiž úvah o současnosti, i když mě velice trápí neustálé války, teď třeba na Ukrajině. Vrátím se do dávné minulosti, do dob, kdy i velitelé a vláci. Se smečem v ruce postavili po bok svých vojáků a mnohdy svou statečnost zaplatili svým životem. Vraťme se do roku 216 před naším letopočtem k velmi významné bitvě ve druhé punské válce, k bitvě u vesnice Kan. Je totiž čas na to, abych popsal, jak ta bitva probíhala. Obě veliké armády na sebe narazily u vesnice Kan. Kartaginská armáda si zde vybudovala silně opevněný tábor. Hannibal totiž od věděl, že se k němu blíží ohromná římská armáda. Ta, jakmile dorazila na dohled kartaginské armády, na tvrdý poput opatrného vara, také vybudovala dva opěrné tábory, opevněné navršenými valy a palisádami. 2. srpna 2016 16, před naším letopočtem za úsvitu opustila na varu v rozkaz římská armáda opa, op, oba opevněné tábory a sformovala se do bojového tvaru na levém břehu říčky Aufidu. Vojsko Varus rozdělil do tří bojových liní po 12 řadách. To znamenalo, že ohromné římské vojsko bylo uspořádáno v celkem 36 řadách. Odstupy mezi, Odstupy mezi legiemi a manipuly což byly menší jednotky, přibližně o 200 mužích, byly zkráceny na co možná nejmenší vzdálenosti, aby bylo umožněno lepší velení. Na římském levém křídle bylo umístěno přes 4000 jezdců spojenců. Těm velel sám Barus, který byl ze dvou konzulů lepším vojevůcem. Na pravém křídle se postavilo 2000 římských jezdců pod vedením druhého konzula Paula. Před celou bitevní sestavou bylo postaveno několik velkých oddílů lehkooděnců, aby zachytili první útok nepřítele. V bližším opevněném římském táboře ponechali oba vojevůci uvědomí své obrovské početní převaze 10 000 mužů jako jeho ochranu a ti měli za úkol potom v průběhu bitvy zaútočit a obsadit kartaginský tábor. V této době již strategie bitev opustila dříve tak oblíbenou formu falangy, tedy všeho vojska sraženého těsně vedle sebe a navzájem se chránící velikými štíty, protože falanga byla málo operativní a těžkopádná. Proto válečná strategie této doby přešla právě do taktiky manipul, tedy menších, za to však pohyblivějších oddílů. Jenomže tím, že oba konzulové zkrátili vzdálenosti mezi manipule i legiemi na co nejmenší vzdálenost, bitevní pole bylo omezené. Vytvořili prakticky ze svého vojska jednu ohromnou falangu. Tak ono ostatně k té falanze se občas i později ještě sahalo. Byla sice průrazná tato falanga, za to však byla zcela neschopná rychlého manévrování a přesouvání jednotek do míst, kde právě bylo potřeba. A tento strategický tah obou římských konzulů se v bytě ukázal jako rozhodující. Zvolili totiž zastaralou strategii, kterou hodlali v co největší míře pronomit co nejrychleji nepřátelské linie, rozvrátit je, zanést mezi ně zmatek který pak měli zúročit obě křídla těžkých jezdců. Tak toto byla strategie Římanů a jejich bojové rozestavění. Je nutné ještě připomenout, že jich jistá lehkomyslnost obou konzulů vyplývala z velké početní převahy, kdy na každého nepřátelského vojáka, tedy Kartagince, byli dva římští. Hannibal naproti Římanům uspořádal se vojsko jinak. Frontálně jej rozčlenil jeného lepší výcvik, a schopnost rychlé reakce na jeho rozkaz. Ve středu punské, tedy jinak řečeno kartaginské sestavy, se nacházely nejméně zdatné oddíly, zatímco elitní pěchota a jízda tvořila obě křídla. Na své pravé křídlo umístil Hannibal lehkou numickou jízdu, bylo jich asi 2000, a vedel jim generál Hano. Zatímco na levé křídlo, které mělo být hlavním esem v rozhodování o osudu bitvy, umístil těžkou africkou jízdu v počtu asi 8 tisíc jezdců. Tady, v tomto rozestavění, byl pozdější ohromný úspěch kartaginské armády. Proti 8 tisícům vele a těžce vyzbrojených afrických jezdců stále jen lehká a nedostatečně vycvičená římská jízda. A zde je nutné podotknout, že římská tradice velela mít vždy co nejlépe vycvičené a těžce vyzbrojené jezdce, neboť jízda většinou rozhodovala bitvy. Ovšem, po poslední porážce Řím neměl tolik času, aby svou jízdu za pořádně a perfektně vycvičil a za druhé těžce vyzbrojil. Tato jízda byla, tak říkajíc, ušita velmi horkou jehlou. A Hannibal udělal další skvělý strategický tah. Vedle jízdy na obou křídlech umístil i 6000 mužů libijské pěchoty, která byla rozestavěna do 16 řad. Ve středu kartaginské formace pak stálo v deseti řadách na 20 000 galů a iberů, které ještě před bitvou Hannibal vysunul o něco více dopředu. Takže ve středu kartaginské linie tvořili tito muži jakýsi klín. V podstatě lze říci, že tito spojeneční vojáci byli určeni jako první, kdo se zapojí do bitvy. A Hannibal počítal, že právě z nich bude nejvíce oběť. A protože byl nejen skvělý strateg a vojevůdce, ale i člověk, postavil se do velení tohoto klínu právě on sám. A jelikož viděl, jak se před římské hlavní jednotky lehko lehkooděnci, jejichž úkolem bylo hlavně používat luky a šípy a oštěpy, učinil přesně totéž i Hannibal před své linie umístil na 8 tisíc lehkohoděnců. Možná se zeptáte, proč tato strategie u obou soupeřů? Tito lehkooděnci byli totiž mnohem pohyblivější, rychlejší, takže se po vystřílení zásob šípů z počátku a později i oštěpů, tyto oddíly velmi rychle odsunou z těžiště bitvy a nastoupí drtivá síla těžkých pěšáků a jezdců. Co to se plně rozenilo, začala bitva. Nejdříve lehko oděnci z obou stran na bezkontaktní vzdálenost vystřížili své zásoby šípů. Pak se dostali do blížšího kontaktu, použili oštěpy a po krátkém boji muže proti mužu muži se na obou stranách tyto oddíly potom stáhly do týlu. Silba na obou stranách zákonitě přinesla první zmatky. Aby jim předešel, nařídil Hannibal útok svého levého jezdeckého křídla na pravé jezdecké křído Římanů. Ti, jak bylo řečeno, byli pouze lehko odění a nebyli příliš dobře vysvíčení. Nemohli proto dlouho odolávat, i když bojovali statečně a měli mnoho padlí. A nyní jsem se dostal k tomu, proč je strategie Hannibala z této bitvy určena na všech, vá... učena na všech válečných akademí. Do této bitvy bylo zvykem, že rozhodující jednotky tehdejší armády, tedy těžká jízda, pokud zničila v drtivém útoku nepřátelské jednotky, Snažila se prorazit co nejvíce do středu linie a útočit na pozici vrchního velitele armády a na jejich tábor. Hannibal však učinil něco naprosto jiného. Mohl samozřejmě vycházet z naprosté disciplíny vojáků. Jezdců. Hannibal po zničení lehké jízdy na křídle stáhl velmi rychle tu svou, jestli obešli bitevní uspořádání mimo bitvy, a nebylo nikoho, kdo by jim v tom mohl účinně zabránit i když na ně už samozřejmě lučistníci stříleli a potom napadli zezadu těžké římské jezdce na levém křídle. Ti se nestačili obrátit a sformovat, aby se účinně bránili a byli také rozprášeni. Ti zbylí římští jezdci, a to s obou křídel, se museli rychle stáhnout, takže římská jízda se ocitla mimo bojiště a v této době se do hlavní římské linie pustil onen zmiňovaný klín s Hannibalem v čele. A dále je nutné zmínit, že řecký historik Polybios uvedl, že římskí vojáci, když viděli Hannibala v pozlacené zbroji, jak kosí mečem jednoho římana za druhým, přičemž jeho druhové ze spojeneckých zemí za ním v ničem zaostávali, propadli hrůze, protože se domnívali, že je Hannibal nesmrtelný. Takovou pověst měl tento skvělý vojovůdce u nepřátel. Jenomže i před, přes ohromnou statečnost kartaginských lehkých spojenců ve středu bitevního pole, nedokázali odolat proti útoku elitních římských jednotek a začali ustupovat včetně samotného hanibala. Jejich soudržná linie byla rozrušena. Ani poměrně slabé linie galů v první řadě kartaginské armády nedokázali dlouho odolávat a římské kohorty se probíjely do středu punské armády. A tím jsme se dostali k další skvěle vymyšlené taktice Hannibala. On totiž přesně takovouto situaci předvídal a měl vymyšlenou taktiku. Galové při neustálém boji rychle ustupovali, jenomže na obou křídlech Hannibalovy armády byli elitní libíští těžkooděnci, kteří odolávali tlaku dalších římských jednotek takže elitní římské kohorty se dostaly tak daleko, že měly těžko oděnce po obou svých stranách, obou bocích. A nyní vydal Hannibal domluvený rozkaz. Část těžkooděnců na pravém křídle se rozestavila tak, že se účinně vrátila útoku Římanům, zatímco druhá část těžkooděnců na pravém křídle se otočila vlevo a napadla nekrytý bok útočících elitních římských kohort. A přesně v tutéž dobu provedli těžko i na, na, levém křídle totéž a v podstatě nejvýkonnější jádro římské armády sevřeli těžko punů do smrtících krešť. Tak, tak to, to vymyslel Hannibal a proto se to dostává dodnes do učebnic voj, vojenství. Římané museli zastavit útok před, také se rozdělit na dvě menší části a čelit útokům z obou boků. A takto se rozpadla původní římská taktika. Poměrně rychlý římský postup, kdy středové jednotky podle plánu sice tvrdě bojovaly, ale plánovitě a organizovaně ustupovaly, čímž záměrně lákali římany hlouběji do svých pozic, čímž umožňovali jejich lepší obchvácení z boků. V době, kdy se zde vedly těžké boje, kartaginská jízda se v tvrdém boji vypořádala s římskou slabší jízdou pak se sformovala a i hned padla římským elitním jednotkám do týlu. A legionáři se nyní museli opět rozdělit. Část z nich se musela bránit napadení kartagenských těskooděnců z obou boků a nyní se musela část z nich zcela otočit a bránit se útoku jízdy ze zadu. Tím byla největší a nejúdernější hlavní část římské armády zcela uzavřena ve stále se zužujícím kotli, čímž legie naprosto ztratili možnost manévrování. Prost, nebylo prostě kam. Kartakinský tlak Římany tak stisnal, že se pak již nedokázali ani otočit, překázali si navzájem a muselo nastat nevyhnutelné. Všichni byli nelítostně zmasakrováni. Bitva trvala celkem 20 hodin. Celá římská armáda byla větším dílem pobyta část z nich zajata. Je zajímavostí, že v této bitvě bojoval již uzdravený Publius Scipio, ale nebyl to onen známý uh, úspěšný vojovce Publius Scipio Africanus, nýbrž jeho otec Publius Scipio. A jemu, stejně jako Varovi, který měl tento den velení, se podařilo z masakrování uniknout. Publius Cornelius Scipio, pozdě... otec pozdějšího slavného náčelní, teda bojevuce, si z této katastrofy vzal veliké ponaučení. A jeho syn, které porážku Hannibalovi oplatil bytě bitvě u zami za 14 let. Ale to už byl Publius Scipio, otec Cornelius Publius Scipio mrtev. K tomu se dostaneme. O celkových ztrátách jsem již hovořil v této bitvě. Pro římsky orientovaný historik Livius, však to byl také říman, tvrdil, že se zachránilo nakonec kolem 20 tisíc římanů. Ale řecký historik Polybios, který byl objektivnější, uvádí, že se jednalo jen o několik desítek, maximálně stovek mužů. Pro bylo štěstím, že se zachránil Publius Cornelius Scipio. Za to nám Livius popsal obraz poměrně přesně, který jasně ukazuje, jak ničivá byla pro Řím tato porážka. Hannibal po bitvě nechal pozbírat svým muži všechny zlaté šperky z těch mrtvých Římanů. Většinou se jednalo o zlaté speciální prsteny. Vojáci jich našli více než 200. Ty pak nechal Hannibal poslat do Kartága a prsteny byly vysypány před kartaginským senátem a odhadnuty, samozřejmě i s dalšími zlatými šperky, na tři a půl míry, jak doslova napsal Liviu. Ten zlatý prsten byl symbolem příslušnosti k nejvyšším vrstvám římské společnosti. To znamená, že jich tam padlo těch nejvyšších patriciů přes 200. Kromě konzula Paula padl v bitvě také dva konzulové z předešlého roku. Dva kvestoři, což byli správci pokladen římských částí a měst, a dále pak padlo 29 ze 48 vojenských tribunů. To byli vysoký, vysocí armádní důstojníci. A dále v této bitvě padlo i přes 80 římských senátorů. Celkem bylo tehdy římských senátorů 300. Ti všichni si splnili svou povinnost k vlasti a v rámci této povinnosti položili své životy. Kdo pak z dnešních politiků by toto udělal? Odpovíte si zajisté sami. Tento Hannibalův vojenský triumf patřil k nejskvělejším vítězstvím vojenských dějin vůbec je často přirovnáván k bitvě u Kurska za druhé světové války. Zároveň to ale byl konec kartaginského válečného štěstí. Zásluhou neschopného kartaginského senátu nemohl z tohoto vítězství využít strategickou převahu. Tak, abych byl přesný, on by ji býval vytěžil, ale byl mu omezen kartágem, přesněji řečeno jeho senátem, přísun peněz, ale také posil, což znamenalo, že se musel spolehat sám na své síly, což na druhé straně zabraňovalo, aby se věnoval na prosté porážce velmi oslabeného Říma. Jako následek této prořím katastrofální porážky okamžitě od Říma odpadla jeho italská území Apulie a další, včetně později se připojivších Kápuji, ta se přidala k Hannibalovi v roce 215 před naším letopuštěm. Syrakus, ty následují v roce 2014, a v roce, v roce 212 před naším letopoštem se připojil k Hannibalovi Tarent a další italská města. Co však bylo rozhodující pro další osudy říše římské, bylo to, že se Hannibalovi nepodařilo rozbít spojenecký systém Říma ve střední a severní Itálii, a to ani vzdor všem tvrdým porážkám, které Říma utrpěli. Římané se otáv, obávali, že po vítězství u Kan se Hannibal obrátí proti samotnému věčnému městu. A dokonce tehdy vzniklo ono slavné řečení Hannibal, Hannibal ante portas, tedy Hannibal před branami. <koh> Důvodem toho byl především postoj vládnoucích vrstev, tedy v senátu Kartága. Proč se to nestalo? Proč Hannibal nenapadl a neporazil samotný Řím? což by samozřejmě znamenalo pravděpodobně konec celého impéria. Oni se totiž ti senátoři v Kartágu, oligarchové, obávali mocně vzrůstající oblíbenosti a tím pádem i moci Hannibala. A obávali se, že pokud by poskytovali tomuto vojovouci stejně hojnou pomoc jako dříve, mohl by po porážce Říma, ke které měl nakročeno víc než dobře, po návratu do, Kar do Kartága uchopit vládu nad celou kartaginskou říší jako král. Oni totiž o tom někteří punové kartaginci také volali, aby se stal králem. A oni, tedy senátoři kartaginští, by ztratili moc, ale hlavně příjmy. A tak mu pomoc vlastně říše v podstatě zarazili. Tady vidíme, jak touha pomoci Mamonu, a nechoti uznat politické schopnosti, politiky, ty politici, že nejsou schopni uznat umění jiného, takže to rozhoduje i o osudu veliký řík. Senát mu nejen neposkytl požadovanou flotilu, ta naprosto bezúčelně kotila v Kartágu a byla obrovská, ale neposkytl mu ani potřebné zlato, i když ho mělo Kartágo stále hodně. Jakmile Hannibal obdržel zamítavou odpověď, a určitě moc dobře věděl, co za, za zamítnutím další podpory je, navídl Římu mírovou smlouvu. Byla to více než velkorysá mírová smlouva s velice mírnými podmínkami. Ale pišný římský senát i přes katastrofální porážku u tuto smlouvu odmíta. A tak tato do dějin vstoupivší bitva u KAN zůstala bez jakéhokoliv využití. Jediné, čeho Hannibal dosáhl, bylo to, že se mu v roce 215 před naším letopočtem podařilo přesvědčit Filipa V. Makedonského, aby se připojil do války proti Římu, čímž prakticky byla zahájena tzv. první Makedonská válka. Filip V. měl solidně velkou a schopnou pozemní armádu a chtěl se připojit k Hannibalovi, ale zabránilo mu v tom římské loďstvo, které makedoncům nedovolilo se vylodit, protože makedonské loďstvo bylo poměrně velmi slavé, na rozdíl od římské. A tak se stalo, že nastal tímto drtivým vítězstvím obrat v této druhé punské válce. Bylo by chybou domnívat se, že Hannibal po impozatním vítězství u Khan neuvažoval o tažení a dobytí samotného Říma. Vážně o tom uvažoval, ale byl si vědom několika závažných faktů. Za prvé věděl, že bitva o mohutně opevněný Řím by byla dlouhá, tedy jeho oblehání. K tomu mu však chyběly solidní zásobovací trasy. Neměl ani odpovídající oblehací stroje. Ale hlavní příčinou toho, že od útoku na řím upustil, bylo naprosté odvrácení se od něho kartaginským senát. Další ukázka toho, jak jsou politici neprozřetelní a nadřazují své vlastní politické pletichy a výhody nad prospěšností státu. Platilo to tehdy a platí to dodnes. A tak impozantní výsledek bitvy u Kán zůstal bez jakýchkoliv politických a vojenských výsledků pro další vývoj této druhé punské války. A my se nyní podíváme, jak lze v podstatě vyhranou válku zásluhou neschopnosti politiku prohrát. Podíváme se spolu na obrat v druhé punské války. Již před legendárním Hannibalovým přechodem Alp působil v Hispánii Gneus Scipio. To byl bratr, vojevůdce, Publia Cornelia Scipia staršího. A tento Gneus Scipio se opevnil na území severně od řeky Ebro. Později se k němu se svou armádou připojil i jeho bratr Publius Scipio. Opět připomínám, tento Scipio nebyl později známý z Scipio Africanus. Tito dva bratři v následujících několika málo letech rozšířili římskou moc podél Pyrenejského pobřeží a dokonce v roce 214 před naším letopočtem dobili hlavní punskou základnu Sanguntu a to bylo pro puny zlé. Byl to nejdůležitější kartaginský přístav a oni o něj přišli, což bránilo bratru Hannibala Hasdrubalovi, který z částí vojska zůstal na obranu Hispánie, aby mohl Hannibala účinně podporovat na jeho tažení v Itálii. Kartaginský senát který v podstatě ze strachu z ohromné popularity Hannibala ho hodil přes palubu, čím si nesmírně proti sobě popudil lid, chtěl udělat něco, čím by si zase přízeň lidu politici prakticky koupili. A tak poslali vojsko do Sardinie, aby ji pro Kartágo dobilo zpět. To vojsko na Sardinii utrpělo zničující porážku. Holt nebyl tam dobrý vojevuce. V té době ale přistálo i poměrně silné kartaginské vojsko na Sicílii, aby pomohlo novému spojenci Syrakusám proti Římu. Římský senát zareagoval tím, že tam poslal dvě legie v čele s konzulem Markem Claudiem Marcelem, který byl také nazýván Mečem Říma. Byl to schopný vojevůdce. Puny v bitvě porazil, a následně oběhl, neprodyšně Syrakus. A tady jsme u jádra budla. Na místo, aby kartaginský senát v tuto dobu podpořil všemi synami, tedy zlatem, loděmi, postilami a zásobami Hannibala, a ten měl našlápnuto k tomu, aby Řím porazil a zdeptal, pak by zákonitě padly bez přílivu zásob a všeho potřebného i državě Říma, včetně jí Sicílie, Sardinie, ale i Korziky. Takhle hloupě Kartaginští senátoři připravili několik svých armád zbytečně o život, zatímco kdyby tyto armády i s loďstvem na pomoc Hannibalovi, s Římem by bylo zle nedobře. Inu politika. Hannibal se v Itálii tedy musel spolehnout sám na sebe. Snažil se sice podkopat vliv Říma v Itálii drobnějšími vítěznými bitvami a dobýváním měst, ale důležitá města jako Neapolis nebo, nebo Nola přesto zůstávala věrna Římu. Tím tato města, a bylo jich samozřejmě více, tyto dvě jsem uvedl jen jako příklad, zabránila Hannibalovi, aby si v Itálii vytvořil mocnější základny v zemi, především co se logistiky týče. Ale jednalo se i o doplňování vojska místními kmeny které nepatřily ty kmeny k obdivovatelům Říma. V roce 212 před naším letopočtem oblehl Hannibal Tarent. Město se urputně bránilo, až se někdo z jeho obyvatel rozhodl pustit dovnitř Hannibala a zradil. Jenomže citadela města, tedy mohutná pevnost uvnitř, uvnitř venkovních hradeb, zůstala v rukou obránců a Hannibal musel dlouho obléhat, prakticky až do vyhladovění, jinak se totiž tehdejšími metodami a úrovní oblehacích strojů tato pevnost dobít nedala. Jenomže toho využili římané. S několika legiemi vytáhli ke kápue, která patřila Hannibalovi, a dobili ji. Hannibal okamžitě zastavil zbytečné obléhání nedobytné citadely a vytáhl na Řím. Dostal se poměrně blízko, a od této doby, jak táhl na ten řím, je ten slavný citát Hannibal Anteportas, jak už jsem říkal. Hannibal postoupil, představte si, až k druhému milníku silnice Via Apia, tedy opravdu na dohled města. Ale k samotnému útoku na město se neodvážil. A bylo to rozumné. Věděl, již citadeli v tarentu, že bez speciálních obléhacích strojů mohutné hradby říma dobít nemůže. A na dlouhodobé obléhání neměl čas, Musíme si uvědomovat neustále, že nedostával od kartaginského senátu žádné zásoby a musel si je pro vojsko opatřovat sám, což ovšem znamenalo neustálý pohyb armády za logistikou, za potravou. Tím, že přitáhl až těsně k Římu, chtěl oglákat římské legie od Kápuji, aby přišli bránit Řím. Tam chtěl ty legie porazit. Nepodařilo Legie nakonec pro Hannibala klíčové město dobily a na tenhle ten trik Hannibalový římané neskočili. A právě tento taktický neúspěch je považován mnohými vojenskými historiky za okamžik obratu ve druhé punské válce. V tém, roce, co se děli události před, před Římem, tedy v roce 212 před naším letopočtem, konečně po dlouhém obléhání bratři Scipionové dobyli Syrakusy. Město obléhali celé dva roky. Hlavní zásluhu na tomto dlouhém oblévání a dlouhém bránění se Syrakus měl Archimedes. Ten totiž vymýšlel a vyráběl velmi důležité obrané válečné stroje, kterými obránci Syrakus velmi drtili oblehatele. Když Syrakusy padly, prostě byly vyhladověny, měl alespoň, tak hovoří legenda, přijít římský legionář do domu Archiméda, který si cosi kreslil do uhrabaného písku. Voják na obraz se stoupil a Archimedes mu měl onu slavnou větu. Neruš mé kruhy! Tím se ale nevzdělaný a jednoduchý legionář tak rozdužil, že jej okamžitě mečem usmrtil, i když věděl, že tam kde si žije jakýsi vědátor Archimedes a že jim Scipion a ten velitel ne Scipion, to byl velitel té legie, řekl, že se musí zachovat při životě, protože ho chtěli využít. Tento voják ho zabil mečem, jenom proto, že mu řekl, aby nerušili jeho kruh. Zatím se bratrům Scipionům Hispánii velmi dařilo. A proto se domnívali, že jsou již neomezenými pány Hispánie. Proto svá vojska rozdělili, aby operovali samostatně. Ale to byl počátek jejich katastrof. On tam totiž přitáhl skvělý vojevůdce a bratr Hannibala Barkas a Hasdrubal Barkas, který nejdříve porazil Publia Scipiona a zajatého jej pak nechal popravit. V roce, 2000, je, pardon, v roce 211 před naším letopočtím porazil Hasdrubal i jeho bratra Gnája Scipiona, ten v bitvě také padl. I přes tyto dvě vítězné bitvy se ale Hasdrubalovi nepodařilo Římany z Hispánie vypudit na dobro. A nyní se dostávám k dalšímu důležitému okamžiku druhé punské války. V roce 210 před naším letopočtem vyslal římský senát do Hispánie mladého, teprve 24-letého syna a synovce padlých bratrů e, Sipionových, mladého Publia Cornelia Scipia, který později obdržel čestný titul Afrikán. Byla mu udělena hodnost pro konzula. A to i přesto, že dosud nezastával žádný srovnatelný úřad. Jediným činem, kterým si získal důvěru Senátu, bylo to, že slavnostně v Senátu při všech římských bozích přísahal, že pomstí svrt svého otce stejného jména, tedy Publia Cornelius Scipiona staršího a svého strýce Gnája Scipiona. Později tento slavnostní slib do písmene nespaněl, Ale to je ještě daleko. V roce 209 před naším letopoštem přitáhl Publius Cornelius Publius Scipio se svým vojskem do Hispánie, dobil hlavní základnu punů v Hispánii Kartágonova, a poté porazil Hazdrubala v bitvě u B. Kuli. A my se společně na, toto, na tohoto srovnatelně skvělého vojevůce a stratega s Hannibalem podíváme v této bitvě podrobněji, neboť to byla první otevřená bitva Scipia Afrikána z Pony. Celé se to seběhlo takto. Nejdříve na jaře roku 209 před naším letopočtem přitáhl Publius Cornelius Scipio před opevněné město Kartágonova v noci a bez jakéhokoliv hluku. Přičem stráže a obránci města o přítomnosti řinských lendí neměli ani ponětí. A následující ráno normálně otevřeny brány, aby mohli do města obchodníci převážet zboží a těmi otevřenými bránami se do města nahrnuli legionáři a v celku lehce se města zmocnili. Bylo to chytré, odvážné a podařilo se to jen díky tomu, že v římských legích pod Publiem Scipionem Afrikánem panovala tvrdá kázeň. Díky tomuto přepadu, tak Scipio získal velmi mnoho zbraní, zbrojí, ale také i potravin, vína a dalších potřebných zásob, které zde byly uskladněny pro potřeby kartaginského vojska házdrubá Barky. Ale Scipio udělal ještě něco jiného a moc a moc dobrého. Punové totiž v městě Kartago Nova věznili jako rukojmí stovku příslušníků hispánské nejvyšší aristokracie, aby si zde tím zabezpečili klid. Ono to v té době bylo naprosto normální, že ti synové těch nejbohatších byli na dvoře toho okupanta, a kdyby se náhodou těch otcové chtěli bouřit, no tak by ty syny popravili a protože žádný otec nechce nechat zabít syna, no tak se nebouřili. Jenomže Scipio je okamžitě propustil na svobodu. Čím si naprosto získal tyto nejvýznamnější hispánské rodiny, a to na, sela a na svou stranu. V Hispánii v té době působili celkem tři kartaginské armády. Jedna pod velením Hazrubala Barky, druhá pod velením Magona Barky, a třetí pod velením Hazdrubala Gizgona. Tyto tři armády dohromady měly velmi výraznou převahu nad armádou římskou Scipia Afrikána. Ale tady udělali všichni tři tito vojevůci v roce 209 před naším letopočtem obrovskou chybu a to tím, že neudělali naprosto nic. Jako kdyby v Hispánii nefigurovala poměrně silná armáda římanů, jako kdyby nebyla dobyta hlavní punská základna a nebyla vyrabována. Neudělali naprosto nic. A tak sípil, aniž by byl někým vyrušen, natož ohrožen. Strávil v klidu od jara do podzimu na účet města klidné období a pak se vydal do města Tar Tarako, dnes se to jmenuje Taragona, a tam opět naprosto v klidu a v teple strávil zimu. A během zimu, k němu do města dorazil jakýsi Edeko, což byl vládce mocného kmede Edeťanů, obývající pobřežní území jižně od řeky Iberus. Dnes je to známá řeka Ebro. Mimochodem, v ní dnes žijí kapitáni Zumci. A tento Edeko se přidal na stanu Říma ke Scipiovi. A příkladu Edeka brzy následovali další vůdci místních kmenů jimž se zajídalo podanství Kartágu. Nejbližší punská armáda pod velením a Barky se také potýkala s místními kmeny, ale opačně. Právě v této době od něho totiž odpadli náčelníci dalších iberských kmenů, protože, jak uvádí řecký historik Polybius, tyto kmeny špatně snášely velkou kartaginskou povýšenost. Tak to jsem citoval slova Polybia. Scipio přitáhl do Ispánie i s velkou válečnou námořní flotilou, protože se obával z útoku z moře při vyloďování. Ale nikde se zde žádné kartaginské válečné loďstvo neobjevilo. A tak koncem zimy Scipio rozpustil tuto válečnou flotilu a námořníky zařadil do pozemního vojska. A tak na jaře roku 208 před naším letopočtem, vyrazilo římské vojsko opět na poch. Scipio s armádou směřoval podél pobřeží na jih. Ale ani toto nepřimělo punské vojevůdce, aby se spojili do jediné armády a svou ohromnou převahou, ale i uměním, nepřítele jednou proždy zničili. Bůh ví, co je k takovému chování a jednání vedlo. Historikové to neuvádějí, pouze popisují děj a fakta. Během pochodu římské vojsko ještě posílilo neboť se cestou k němu připojovali bojovníci místních kmenů, hispánci. Například Polibio stvrdil, že těch připojených hispánců bylo mezi 6 až 12 tisíci a to znamená, že Scipionovo vojsko nyní mělo více než 40 tisíc vojáků, čím si získal značnou převahu nad vojskem Hazdru Balabarky. Jinet, jak jakmile římské legie se spojenci postoupili k Bajekule, poslal Publius Scipio své lehko oděné jezdce, aby zahnali punské předsunuté jezdecké stráže do opevněného tábora. A tím fakticky bitva u Békule započala. A byl zkušený vojevůdce a proto si pro svůj tábor vybral velmi výhodné místo. Poměrně vysoký a strmý pahorek, vzadu chráněný řekou. Scipio při pohledu na vyvýšené obrané postavení punů zpočátku váhal s útokem. Přece jenom to bylo velmi dobře vybrané místo. Vyčkával dva dny a zkoumal, jak s tímto problémem naložit. Jenomže potom mu zvědové přinesli zprávu, že se další dvě punská vojska pod vedením Magona a Hazrubala Giska konečně dala na pochod směrem k římskému vojsku. To by pak byla naprosto jiná situace. Někteří historikové, ti novodobí, se domnívají, že tato situace byla zamýšlená, že Hasdrubal měl vlákat Scipiona ke svému velmi dobře postavenému obranému táboru a pak jej měli tři spojené armády punů totálně zničit. Jenomže o tom starověcí historikové, o tomhletom zámyslu nenapsali ani řád. Scipion věděl, že musí jednat. První, co udělal, bylo zablokování dvěma kohortami všechny přístupové cesty k, mí, k místu bitvy aby zabránil rychlému postupu dalších kartaginských armád a jejich zapojení se do bitvy. Pak nařídil lehko a vybraným vojákům pěchoty, většinou to byli vybraní vojáci z hor, kteří byli zvyklí líst na kopce, aby zaútočili na nižší ze dvou opevněných pahorků, ale ty ostatní vojáky nechal v táboře. Vojáci stoupající na pahorek se nejdříve museli vypořádat s velice neschudným terénem. Proto, jak jsem říkal, Scipio vybral ty vojáky, kteří pocházeli z hor a uměli se na podobném horském a neschudném terénu pohybovat. Šplhající vojáci to měli o to těžší, že museli čelit nejenom tomu velkému, velkému nepřístupnému terénu, ale i velkému množství střel, šípů a oštěpů, jimiž je zasypávali punové ze zhora a nejen to. Punové na ně házeli i poměrně velké kameny. Přesto se římané i za velkých strát, pravda, probíjeli nahoru. Jejich taktika byla taková, že vždy jeden oddíl šplhal nahoru, přičemž se chránili vojáci nad hlavami štíty a druhá polovina vojáků střílela nahoru na obránce také co nejvíce šípů, aby jim bránila dobře mířit. Jakmile vojáci vyšplhali výše, situace se obrátila stříleli nahoru ti, co byli nahoře, a ti dole šplhali k ním, zase ze štíty nad hlavami, aby si pak pořadí vyměnili. Tímto způsobem se římané probojovali až na oplněný nižší vrcholek a svedli s obránci tvrdou řeš. Byli však nejméně dvakrát tolik než obránců. A ti nápor nevydrželi a tak punové s velkými ztrátami museli ustoupit na další, vyšší opevněný pahorek. Podle Políbia Hazdrubal nepředpokládal, že by se Scipie odvážil zaútočit na jeho velmi výhodné postavení a proto nijak nerozmístil ani postavení svých vojáků. Teprve až poté, co viděl neúspěšnou obranu nižšího pahorku svými lehkooděnci, Zahájil rozmístování jádra své armády, tedy těžké pěchoty, na rovinatém vrcholku vyššího Pahoru. Scipio posílil své lehkooděnce a nařídil jim zautočit na střed obranné linie Punů a ostatní vojáky rozdělil na dvě poloviny. V čele jedné z nich pak vyrazil na Pahorech z levé strany, aby napadl kartaginské pravé křídlo. Totéž měla učinit ta druhá polovina pod velením Gája Léria na druhém nepřátelském křídle. zdrubal právě v době útoku na obě jeho křídla teprve vyváděl jádro své armády z tábora a tady byla příčina jeho poráž. Jeho přesvědčení, že Scipio na vyšší pahorek nezautočí a váhání s rozmístěným jádra armády, tedy těžko oděnců, způsobilo, že nestihl své vojáky rozmístit včas. Vůbec neměl těžkou pěchotou krytá svá křídla a ač kartagenští těžko spěchali, nestihli dostat dorazit čas. Scipiova obě vpadla do těžkou pěchotou nekrytých boků sestavy a lehko neměli šanci římský přípal zastavit ani zpomalit. Tento manévr, tedy koordinovaný a soustředěný útok všemi silami do boků punské armády, a totálně zaskočil očekával klasický útok na střed svých linií. Římané tak lehce pobíjeli lehkohoděnce na obou křídlech, aniž by dali těžké pěchotě možnost se zapojit do boje. A lehkohoděnci punů začali utíkat ve velikém zmat. A zhruba viděl, že se jeho bojová linie rozpadala, šiky byly rozházené a tak raději od dalšího boje upustil. Uznal, že by byl marným se všemi svými válečnými slony pokladnici a ze značnou částí svého vojska ustoupil za řeku nacházející se za Pahorkem. Nezabránil však tomu, že několik tisíc punů padlo a velká část, asi deset tisíc pěšáků a dva tisíce jezdců padlo do zajetí a byly prodáni do otroctví. Publius Scipio, i hned po odchodu Hazdrubalova vojska obsadil vyšší pahorek a opevněný tábor punů, protože očekával příchod dalších dvou kartaginských armád a naprosto jistě počítal s další bitvou. Jenomže o několik dnů po této bitvě se armáda Hazdrubala Gizga a Magona spojila se zbytkem vojska Hazdrubala Barky poblíž řeky Tagus. Dnes tato řeka nese jméno Tacho. Uspořádali válečnou poradu, na ní se dohodli, že Hasdrubal se vydá na dlouho odkládané tažení do Itálie pomocí bratru Hannibalovi. Mago měl odevzdat své vojsko Hazdrubalovi Gizgonovi a vypravit se na Baleárské ostrovy narvérobovat nové žoldnéře. Hasdrubal Gizgo se měl se silnějším vojskem stáhnout hluboko do vnitrozemí až k hranici dnešního Portugalska, zajišťovat klid u podrobených iberských kmenů a vyvarovat se střetnutí s Římany. Scipio pak i nadále zůstával v oblasti Horní Baetis a přijímal poselstva hispánských slechticů, zdravících jej jako je jako, svého krále. Jenomže římský se ale tento titul odmítl, a to i když byl tak mladý a byl velmi namyšlený, a vybídl je, aby jej raději oslovovali jako vrchního velitele. Latinsky se to řeklo imperátor. Zajaté Hispány, který byli ve službách punů, nechal propustit bez výkupného, zatímco zajaté Afričany a všechny ostatní prodal do otroctví. A udělal ještě jednu výbornou věc, která se mu později vyplatila. Mezi zajatci byl i syn numického prince Masinisi, jmenoval se Masíva. Sipio jej nejen propustil na svobodu, ale zahrnul jej ještě mnoha dary. Například mu dal vybrat z ukořistěních koní 300 a poslal je i s nimi k jeho otci, a jak jsem řekl, později se mu to velice vyplatilo a jméno Masiny se ještě uslyší. A co bylo dál s Hazrubalem? A jak se vyvíjela druhá punská válka? Hazrubal byl porážkou u Békuli v podstatě odříznut od Kartága. A tak se rozhodl jít ve stopách svého bratra do Itálie. Stejně jako on, tedy Hannibal, tak se i Hazdrubal se svými válečnými slony překročil Alpy, Přičemž ale bylo léto, takže čelil mnohem menším protivenstvím, než kterým byl před lety vystaven, vystaven hannibal, který je překračoval v listopadu a prosinci. Když pak porazil, dorazil do předalpské gálie, připojil se k Hazdrubalovi velké množství keltů, které Římané tvrdě utlačovali. A Hasdrubalovo vojsko se tak rozrostlo na více než 50 tisíc mužů. Mimochodem ti keltové se k němu přidali velmi dobře vyzbrojení. Na rozdíl od svého bratra však Hasdrubal nevpadl do Jižní, do Jižní Itálie, nejbrž do Severní Itálie. Žívany si velice dobře uvědomovali nebezpečí tohoto druhého vpádu na své území. V případě, že by se Hasdrubal se svým vojskem spojil s Hannibalem, Náhle by v Itálii operovala obrovská armáda v čele s vynikajícím vojevůcem a strategem, navíc podporovaným neméně zkušeným bratrem a vojevůdcem a s touto armádou by se římané již mohli měřit jenom velmi stěžka. A pokud by Hasdrubal byl stejně úspěšný v získávání spojenců jako jeho brata na jihu, byl by Řím smrtelně ohrožen a v podstatě by mohl jako velmoc přestat existovat. Toto vše si římský senát moc dobře uvědomoval. A proto musel za každou cenu zabránit k tomuto spojení kartagenských armád a jejich spojen. Situace byla pro Řím tudíž velice vážná. Zasáhla ale vyšší moc. Nebo spíše špatný odhad situace Hasdrubalem. Ten učinil ve svém postupu na jihu velmi závažnou a fatální strategickou. Obléháním v podstatě nedůležitého města Placentia dnes se to jmenuje Piacenza, ztratil velmi drahocený čas, který Řím využil na schromáždění velmi silné armády, kterou Senát poslal proti němu. Jak se ukázalo, bylo obléhání placentie pro Hasdrubala doslova fatální. On podlehl totiž tlaku svých velitelů a důstojníků. Zatímco se jeho vojáci těšili z dobitého města, římská armáda sedmi denními usilovnými pochody dorazila k Hazdrubalově armádě. A pak došlo v roce 2207 před naším letopočtem k veliké bitvě na břehu řeky Metaur. Ale o tom, jak tato bitva dopadla a její průběh a vliv na pokračování druhé punské války, si řekneme opět až za týden ve stejný čas.